Přátelé, dobrý den. Zdravíme vás všechny. Často se mnoho z vás ptá, co všechno vlastně s Katkou děláme, takže my jsme vám teďka připravili takové kratší video, aby jsme vám o tom řekli. Takže asi většina z vás bude znát naše kurzy o demikání dětského potenciálu, které jsou pro děti ve věku zhruba od 9 do 14 let v doprovodu s rodiči. Na tady těch kurzech se děti dozví, jaké jsou jejich talenty a zpracovávají si v rámci kurzu i testy. Obdobný kurz máme pro středoškoláky a pro studenty, kde jediný rozdíl vlastně je, že si studenti už zpracovávají test pro dospělé. Tady doporučujeme taky doprovod rodičů, samozřejmě už to není povinné, zvlášť když studenti jsou už starší 18 let, ale doporučujeme to, protože podle zpětných vazeb vlastně máme zkušenost, že je to pomáhá velmi v tom vztahu rodič a student, rodič a dítě. Dalším seminářem je Rodič jako pozitivní kouč, kde v podstatě na základě nejmodernějších poznatků o lidském mozku, jak fungují talenty, jak se dostat do flow, jak se tam udržet, tak vlastně vyprávíme rodičům o tom, jak co nejlépe koučovat svoje děti. Oni jsou tam vystaveni i koučovacím situacím, my jim předvádíme vlastně to koučování a je to seminář, který je určen pro širokou veřejnost. Rodiče, kteří už děti mají, nebo které čekají, nebo menší děti, ale chodí k nám často i prarodiče, nedávno tam byly dvě tchýně dokonce. Přesně tak, tady ten kurz pro rodiče máme vlastně i v online formě, to znamená, je to v pětidílném takovém seriálu, kde jsou čtyři hlavní témata. První díl je tedy takový úvodní, a pak jsou čtyři témata. První je o sebepoznání, to znamená, jak objevit talenty nejen u sebe, ale i u svých dětí. A druhý díl je věnovaný sebe důvěře. Třetí díl je o sebeuznání, to znamená, uznání sami sebe, jaký jsme, jaké máme talenty. A poslední díl je o sebe vyjádření. To znamená, že bychom měli ty talenty i umět vyjádřit a ukázat ostatním. Jenom doplním, na rádu Frekvence 1 máme každou středu okolo 17.40 pořád typy Frekvence 1 pro chytré rodiče, kde právě v takových dvou minutách každý týden vlastně vám posíláme naše typy. Ty typy jsou pak zveřejněny na webu Frekvence 1. No a v neposlední řadě teďka vám Katka řekne o něčem, co se připravuje na podzim. Ano, připravujeme pro vás aktuální knížku, která už je téměř dokončena. Už doděláváme jenom nějaké vizuální prvky a obálku. A ta knížka bude věnovaná teda především rodičům. Bude se jmenovat odemykání dětského potenciálu a najdete v ní vlastně souhrn všeho ze všech našich kurzů, všech těch nejdůležitějších poznatků, včetně určitých příběhů, story, příkladů pro děti a budou tam i komentáře odborníků. Přátelé, těšíme se na s vámi i s vašimi potomky na některém z našich seminářů nebo přednášek. Další informace naleznete na webu janmuhlfejt.com a nebo na našem webu odemykání dětského potenciálu.cz. Mějte se hezky, naschledanou. Budeme se těšit, naschledanou.